Dámy a pánové, naším dalším hostem je paní Milena Grenfell-Baines. Dobrý večer, paní Milena, dámy a pánové, přicestovala do Británie, do Londýna, tehdy. Liverpool Street Station. Liverpool Street Station. Jako jedno z dětí Sira Wintona. Ano, je to. Paní Mreno, kolik vám tehdy bylo? Mně tenkrát bylo 9,5. 9,5. A sestře 3,5. 3,5. Ale vy jste vlastně jeden z těch svědků, kdo ví, jak to vzniklo, že se vlastně Sir Wynton, že se jaksi objevil ten jeho příběh, že jo? V Británii, v BBC. Ano, ale my jsme se to dozvěděli asi 40 let potom, co jsme přijeli do Anglie. Protože pro nás to bylo úplně neznámý. My jsme, nikdo z nás nevěděl, jak jsme se do těch vlaků dostali. Vy jste byli děti, jeli jste, rodiče vás odbavili? Já jsem, ono odjelo 7 vlaků. Já jsem byla jedna z mála, která, můj otec byl varovaný, aby odjel den, než přišli Němci. Ne, že byl Žid, ale kvůli politickým důvodům. Ano, váš pan otec pomáhal Tomasu Mannovi, pro něho sehnal český pas. Český pas. Víte, já mám takový dlouhý povídání o všem, takže to musíme zkrátit. Dobře. Mluvte, o čem se vám mluví nejraději. Dobře. No a potom my jsme přijeli do Anglie a sestra a já, pro nás si přijel jeden pán do nádraží. A odvezl nás do městečka blízko Manchesteru, který se jmenuje Ashton on the Lyne. A tam na nás čekala jeho paní a oni bydleli v malinkým domečku, 2 ložnice, v kuchyni vana, obývák a měli dceru. Ale protože, aby udělali místo pro nás, tak poslali dceru k babičce. A dcera bydla u babičky a my jsme bydleli rok u nich. A my jsme měli štěstí, protože mnoho sourozenců, když přijeli do Anglie, byli rozdělení. No ale vy říkáte, že jste se to dozvěděli po 40 letech sami. A jak jako? Jak jsme ho našli? No, nebo jak to vzniklo, že jste se to dozvěděli? Já znám tu relaci, co byla v televizi, že jo, ta slavná, kde to dělala ta... Esther Hansen. Ano, ta Esther Hansen. S tím, ono, že... se to dozvědělo dvoumi způsoby. O jednom se ví, že jeho paní byla na půdě, našla tam kufr. V kufru našla fotografie, dopisy. A to bylo roku 1986. Mm-hmm. A tak se ho zeptala, co to je. A on říkal, před válkou to jsem jako... V Anglii se říkalo, been there, done that. Jo. Něco jsem udělala před válkou, jako... pomohl jsem dětem. Můžeš to všechno vyhodit. Jo. A nám ona řekla, to se přece nemůže vyhodit. Tohle je historie, samozřejmě. A dostalo se to do ruky nakonec té Esther Hansonové, která každý měsíc, ne každý týden měla program, který se jmenoval That's Life. Na to se dneska nikdo nebude pamatovat, to je už taky před mnoha lety. A dozvěděla se to a řekla, že si ho pozve do televize a věděla, že měla adresu několika těch dětí. A já jsem tenkrát, já žiju v Prestonu, telefon. Zvonil telefon a teďka, this is Esther Hansen. To je jako by někdo řekl, no. Tady je pan Kraus. Prosím vás. Jo? Jo. A já jsem řekla, yes, and I'm the queen of England. Protože já si říkám, kdo mě volá? Esther Hansen mě volá. A říká, ne, já jsem vážně Esther Hansen. Jak jste se jmenovala, než jste se vdala? Já jsem říkala, Milena Fleischmanová. Ona říká, tak dobře, my tady máme toho pána, my už jsme o tom trochu věděli, ale, ne, ale jo, tak. Jen tak. Je tady a chtěli bychom, abyste přijela, protože ho chceme překvapit. Ano. A pozvali si ho do televize a on už jednoho pána potkal. A potkal ho tímhle způsobem. A to byl ten druhý způsob, jak se našel. Ten pán taky přijel tím vlakem, jmenoval se Walter. A v tu dobu byl dobrovolným ředitelem jednoho domu pro důchodce v Sheffieldu. A jmenoval se to Abbey Field Homes. A Wynton
protože založil ty Abbey Field Homes. V Londýně byla taková generální schůze pro všechny a Walter jel do Londýna, takhle tam seděl a vedle něho seděl starší pán, ty jsi mladý. Starší pán. Ale já si představuju Petra staršího jako... No a ten pán jako se s ním začal bavit a Walter ještě mluvil takovým cizím přízvukem a on povídal, a odkud jste? A Walter říká, no, já jsem v roku 39 přijel do Anglie takovým jedným vlakem. A ten pán řekl, jo, to jsem já, který jsem ty vlaky zorganizoval. A Walter na něho kouk a řekl, no, vy jste zachránil můj život. No. A to byl Nicky Winton. No a za... V květnu bude 105 let. Já vím, to je fantastický. A já vám teda řeknu dvě další povídání o něm, protože toho je mnoho. Hmm. Před rokem mě volal kamarád z Prahy, Zdeněk Tulis, který jezdí po školách a vykládá o Wintonovi, oni se znají. A říkal, já přiletím do Anglie v malý sesně. To je takový malinký letadlo, který by se takhle vešlo do rohu. A v tom seděli 4 lidi. Jestli si myslím, jestli by se pan Winton nerad proletěl, tak jsme zavolali jeho dceru a Barbara povídá, no, když bude chtít, prosím. Tak já jsem tam dojela, bylo to Maidenhead letiště a Barbara tam taky přijela a koukla na letadlo a řekla, já si do toho nesednu. A tak, kdo si do toho sedl? Sedla jsem si dozadu. Dopředu byl pilot, Nicky a vyletěli jsme. No a všichni měli takový sluchátka a najednou ten pilot ukázal, protože každý letadlo má dva takový ty páky. Ty to řízení. Ukázal takhle a Winton takhle zakýval hlavou, sebral to a půl hodiny 104letý pilot mě... Tím letěl. Jsem s tím letěla. Ježkovi zraky. No, a letěl klidně teda letěl, jako? On to ti říká, pokud tam je takovej ten altimetr, pokud je to rovný, tak to je v pořádku. Tak je to dobrý. Jo, a pilot ukazoval takhle, tak on udělal takhle, anebo takhle, tak udělal takhle. A takhle jsme lítali. Naštěstí pilot jako... Tak Winton na přistání si to vzal zase. To vzal zase. A Winton vylezl, říká, that was very nice. Říká, povídá, to by bezvadný. On říká, před 80 lety jsem lítal v takovým malým letadle, který se jmenuje Gypsy Moth. A to je jako, když se jezdí na kole, na to člověk nikdy nezapomene. Jo, takže to uměl do dneška. To, jo. A druhá věc byla, my jsme všichni večeřili někde, právě, myslím, že to bylo na ambasádě. A teďka přišla servírka a říkala, Mr. Winton, how would you like your coffee? Jako, a on řekl v hrníčku. On řekl hrníčku. Místo s mlíkem nebo bez mlíka, in a cup. Jo, tak prosím. A za 2 měsíce mu bude 105 let, tak už připravujeme party. No a ono celkově těch dětí vlastně 667 nebo kolik? No skoro 700. A on právě 700. Říkal, já jsem byla v tom posledním vlaku a on říká, že jeho nejsmutnější do dneška je, že ten poslední vlak, v kterým sedělo přes 200 dětí, už neodjel. Ano, a z těch dětí vím, že zůstalo naživu, tam víme 4. Hmm. No ale vy jste se pak v Anglii jaksi usadila, vystudovala jste ošetřovatelku, že jo? No, nejdřív jsem vystudovala Československou státní školu ve Velké Británii. Československou státní školu. Nejdřív jsem chodila do anglické školy 2 roky. Pak jste pracovala jako ošetřovatelka? Pak jsem šla do české školy, tady měli Československou státní školu ve Velké Británii. Tam jsem propadla v kartě. Jste propadla, jo? A co jste vyváděla? Z latiny a z matematiky. No, to chápu. Jo. Já jsem měla jedničku z tělocviku, ze zpěvu, z kreslení. Jo, z těch důležitých předmětů. Takže to dopadlo špatně. Tady v tom památníku mám od pánu profesoru, jsem přinesla památník. A to je památník ze kdy? A to je památník, který jsem dostala od dědečka. Aha. Tady to máte napsaný, když jsme odjížděli, tam to je dokonce datum. Aha, a můžete to přečíst vy? Já totiž jednak to písmo. Píše Milenko, buď pamětlivá toho, aby jsi byla věrná dcerou národa, z kterého jsi vyšla. A věrná tvých milých rodičů, jako i dědečka, který tě má tak mnoho rád. Praha 31. července v 9 hodin večer 1939. A...
No a dva dny potom jsme odjeli. Odjeli. A já se na tu cestu moc nepamatuju, ale kamarádka, která seděla tenkrát se mnou ve vlaku, kterou jsem potom celá ta léta znala, která seděla v tom druhém vlaku, který jsme opakovali 70 let potom, mi řekla, víš, my jsme tam seděli, drželi jsme se za ruce a řekli jsme, nebudeme brečet. To bylo tenkrát. No a tak mám památníku další dva podpisy zajímavý. Jan Masaryk. Pana Masaryka. Aha. Pana Masaryka. Teď já to ukážu. To on se rozpadává. A to bylo právě za války. A pak mám další podpis, který asi poznáte. Beneš. Aha. Tam to jdem. Krásně. To je pravý památníček, jak má být. To je pravý památník, protože jsou všechno víceméně děti ze školy. On se rozpadává. No to je krásné. A dneska jsme stále někteří, kteří jsme ještě naživu samozřejmě, se stále scházíme. No, za měsíc jedu do Prahy a tam se nás sejde asi 6. Prosím vás, a taky můžete mě vysvětlit, proč se vám taky přezdívá Lady Remoska? Tady jsem vám přinesla. Co tam je? Já nevím, kolik lidí ví vůbec, co je Remoska. Zvedněte ruce, kdo ví, co je Remoska. Jo, tady je Remoska. Company United Kingdom. Hooray for home cooking. No, Remoska, to je zase další povídání. Já jsem byla, to už asi před 12 lety, jsem byla v Praze se sestřenicí, s tou malou sestřenicí, jo, která taky jela v tom vlaku tenkrát, jí bylo 2,5 a oni se vrátili. A říkám ta, Heleno, co chceš k Vánocu? Ona říká, no, já bych potřebovala novou remosku. Tak jsme šli koupit remosku. A já jsem se vrátila do Anglie a takhle jsem se koukala, o čem to vůbec je. Já jsem ty jako remosku znala, ale nikdy jsem s tím nevažila. A tam jsem viděla napsaný Frenštát pod Radoštem. Ano. Tak jsem zavolala Frenštát pod Radoštem a nějaký pán řekl Svoboda. Já jsem říkala, pane Svoboda, vy mě neznáte, ale proč se neprodává remoska v Anglii? No já tam nikoho neznám. A já jsem říkala, tak... tak tím byl Svoboda známej, tímhletím. Tak jsem říkala, tak já myslím, že bych vám mohla představit jednu firmu. A on řekl, ale paní, vy jste nějaký anděl z nebe? A takhle on mě odpověděl, jo? No a dneska Ivo Svoboda, jsme dobří kamarádi a Remoska je v Anglii. Jo. A už jsme napsali dvě kuchařky. Jako pro Remosku. Pro Remosku, tu první, protože jsme v tom jako nevěděli, neuměli moc vařit, tak to jsem měla ještě českou kuchařku, tak jsme přeložili nějaký ty recepty, no a pak už jste napsali svoji. Teď už máme druhou. Bramboračka se v tom bezvadně vaří. Bramboračka v Remosce? Bramboračka v Remosce. Ale vy jste taky dostala, že jo, vyznamenání český za zásluhy za šíření dobrýho jména České republiky v zahraničí, tak to bylo asi za tu Remosku hodně, ne? Skoro. Helena Grenfell Bains. To je plně pro vás. Děkuji. Jo. Thank you.